Takže máme 7. března roku 2015 a chystáme po dlouhé přestávce masopust v obci Kladruby nad Labem, ale samozřejmě, že počítáme i se všemi ostatními obcemi, že vlastně začátek je dneska v Bílé v Chynici o 9:30 a pak pojedeme do Koles, do Komárova a naposledy teda vezmeme Kladruby, takže budeme mít určitě hodně cesty před sebou. Už se nám chystá kočár s koňmi, respektive teda dva povozy. Kočár s koňmi se nám potom přidá v Kolesách. No a takhle společně dojdeme do Vchynic. Tam nám bude hrát k tomu hudba Technix, která tady v Kladrubech velice často hraje. No a dokonce také přijede pan Březnický až z Moravy, z Bílých Karpat, takže to bude velmi takové, bych řekla, skoro internacionální, že Čechy a Morava se tady přitom krásně spojí dohromady. Vážená paní starostko, dovolte nám, abychom vás jako představitelé obce jménem všech masek srdečně pozdravili. Žádáme vás o povolení v den masopustní k uspořádání maškarního průvodu obcí za mohutného veselí, velikého rámusu, hudby a co hlavně vzájemného porozumění a veselé zábavy. Prosíme, abyste svým podpisem dala souhlas k uspořádání tohoto masopustního maškarního reje masek. Protože jste tady vlastně všichni nejlepší obyvatelé našich vesnic, Bílých, Chynic, Koles, Komárova a Kladrub, tak vám to milé ráda podepíšu. Jednorazítko nejdřív takovýhle. Tady přijde podpis. Tady na tu čáru. Tady. Jo, je. To je jedno. Hudba je tady, hurá. Tak. Děkujeme, velice děkujeme. Tak. A ještě mám razítko, jedno tam dáme. Vzhledem k tomu, že jsem za myšáka, tak tu mám kočku. Tak. Děkujeme velice, děkujeme. Hosté a přátelé milí, na vědomo se dává, že budu podědně chodit maškary. Jsou to moc šikovní babkovníci, tož jich přivítajte s úsměvem na líci. Zůstá chlapci, zůstá, konec má sopusta. Masopus a krátí, už se nenavrátí. Fašánek, fašánek, už se nenavrátí. Staré bábí lajú, že se nevydajú. Juhu! Zuru! Na prsa. Počkej, na který? Tak jo, užijte si to. Mějte se hezký den. Nabídněte. Marie, no, to je asi, no, pak ne. Ahoj!
Děkuji.